Jmenuji se Karolína Topolová, jsem generální ředitelka společnosti Aures Holdings, která má spíše známější značky AAA Automototechna a Aures Lab. Mimo jiné jsem také předsedkyní správní rady dětské dopravní nadace, ale hlavně matkou pětileté holčičky. Ráda bych vás pozvala na konferenci Tajemství obchodu, kde bych se chtěla zaměřit na téma, jak pracovat s velkým obchodním týmem. Také bych se s vámi ráda podělila o své kariérní zkušenosti od nelehkých začátků v nelehkém odvětví po skloubení role maminkovské s manažerskou.